tady. Ale teď nám to letí, teď nám to letí. Navážem to ještě? Jdem, pojď, navážem to ještě. Tyjo, ten teda s tebou cvičí. Víš, ta dobrý. Je to super? Jo. Teda ty to kroužíš? Páne, jo. Tak takhle pán Pišta pouští draka. Tak, pěkně. Podívej se. Jo. Ten se s ním úplně hraje. Perfektní, ten je vysoko teda. Cože? No vidím. Točí se? Super. Tak takhle, my tady pouštíme toho draka. No je to torpéďák. Je.